Pod vedením magistry Petry Jindrové a Anety Šiškové nám představí choreografii Hey Baby! David bude spokojený, ten tady byl určitě plesat a jestli ne, tak se špatně díval. Holky si to mezi sebou užívaly od začátku až do konce. My se to vyfikli klidně ještě jednou. Že? Úplně v pohodě. Krásný to byl, děkuju. Tak, ahoj holky. Opravdu, zase Hanka má pravdu, ona má slovo jako první, tak to vždycky řekne dopředu a já s ní potom souhlasím. Líbilo se mi to, jo, bylo to velmi hezký, nebylo to úplně ultra rychlý, ale bylo to krásně zvládnutý, což